Vozil se vrátil do národního týmu po 3 letech, jako by to bylo včera, ne? Dá se říct, že ano. Já jsem si to dneska užil, jak já, tak i kluci, a musíme poděkovat dneska fanouškům, kteří přišli a jak fandili. Hrozně nám to pomohlo a zaslouženě jsme dneska vyhráli. Ta obraná trojice, vlastně i pětice, vždy dozadu fungovala velmi dobře. Zachytávali jste ty breaky, tak jste spokojení s tím, jak jste ustáli ten zápas? Určitě, tak my jsme věděli, jaký mají křídla rychlý a nepříjemný, technicky vybavený a z dálky uměli dobře vystřelit, takže jsme se koukali na videa, takže jsme to měnili z 4 členů na 5 členů a dá se říct, že snad měli jedinou druhým poločase střelu, která vlastně Kovy krásně vychytal tu šanci. A Válci měli hodně široké hřiště, tu šířku, tak byla to vaše výhoda, že jste si to mohli dát, že jste mohli postupovat v kombinaci? Jo, tak my jsme koukali na ty videa, tak jsme věděli, jak hrajou, tak podle toho jsme se zařídili, že i prvě vlastně, že jsme drželi tu lineu a pak vlastně druhá strana byla volná, takže my jsme to vždycky otáčeli a dostávali jsme se tam a po těch centrech jsme vlastně dávali góly. Když Česko hrálo v kvalifikaci na mistrovství Evropy, tak v tom druhém zápase hlavně propadlo. Neměl jste obavy, že by se to mohlo nějakým způsobem opakovat? Nebo naopak, to byla učebnicová věc, že jste si řekli, takhle už nemůžeme hrát? Přesně tak, tak měli jsme hodně videí, koukali jsme na to. Věděli jsme, že hrajeme doma, že přijdou fanoušci a dneska za to musíme poděkovat, jak nás hnali dopředu a zasloužili jsme vyhráli. Děkuji. A taky. Naschle.